Mít střechu nad hlavou je luxus, který už je dneska u nás vnímaný jako samozřejmost. Je tu ale spousta lidí, kteří v tomhle luxusu nežijou. A já se na následujících 24 hodin stanu jedním z nich. Ještě než vám ale pustím tohle video, chtěl bych jenom říct, že tohle je nejdelší video, který jsme točili a samozřejmě jsem z něho musel strašně moc záběrů vystřihnout. Vy už tyhle keci znáte. Stejně jsem chtěl ale říct, že pro prvních 1000 vás jsem si připravil 50% slevu ke mně na Hero Hero a tam najdete třeba lík nový kolekce merče, tohle video v plný dílce a bez cenzury stejně jako všechny ostatní. No a hlavně tím maximálně podpoříte channel a moji tvorbu. Díky. Máme 23 hodin a 16 minut, což znamená, že mě čeká posledních pár hodin předtím, než budu muset tenhle ten byt opustit. No a jelikož zítra nebudu moc pochopitelně jíst nic z baráku, tak jsem se rozhodl, že si dneska udělám dobrotu. Svíčko, já bude za 3 hodiny, já mám bát. Ten kluk, který přijede za babičkou na oběd a přiveze si svůj, aby měl dva. Nech to, ty prase, vyplní to. Tohle je moje poslední domácí jídlo. Doufám, že zítra budu jíst aspoň z poloviny tak dobře jako dneska. Dobrý den, pane Šlosare. Dobrý den, pane majiteli, proč voláte? Máme problém, musíte z bytu. Cože? No, všude jsou hovna. To není pravda. No to teda je pravda, hovna na podlaze, hovna na kuchyňský lince, hovna v pračce, jak si to představujete? Můj byt, moje hovna. To není ale váš byt, vážený pane, to je můj byt. Mě to stálo 8 milionů a vy tady sedete na podlahu. A přesně takhle začala na následujících 24 hodin moje nová životní kapitola. Kam ty ceny jsou fakt dobrý, mám. A nebo tato? Ne, tato. Tato. Že jo, viď? 106. To je dobrý, ne? 3/4. No asi do někde mnou. A bylo na čase se pořádně oháknout. A po několika nezdařených pokusech a drobné inspekci jsem dosáhl vzhledu, kterýho jsem chtěl. To je prostě strašný. Mě asi zavřou dneska. Obrovský problém, ty gatě jsou... Co jsi tam viděl, vole? Pindoura. Mám demonstrativně předvíst, co se stane, když to okamžitě nevyřeším. To neskáče nejíček. Hop. Musíme najít řešení. Naštěstí i jako člověk bez domova mám tkaničku. Já už se ale opravdu připadám, jak kdybych neměl čistý trestní rejstřík. To půjde, kámo. Fancy! Hadry máme. Vizáž. Ta by taky byla. Teď je ale ještě potřeba se stát hrabětem, fuj, to je byl smradem. Takže přidáme trošku potu. Dělej špeku, běhej ty brdko. Kámo, běží jak Forrest Gump. Tady prošel kluk a vypadal úplně identicky jako já, akorát, že on nedělal žádnou challenge. Pravděpodobně studoval uměleckou. Proč by já takhle? Já utíkal jako vítr. Já nikdy nečekal, že jako on běží tady v tom outfitu, že to bude nejzábavnější věc tohohle dne. No a samozřejmě doplníme hladinku. Bublinky. Co vzpomínáš na stopanáku? Mě už to nechutná. Jdeme na to. Potřebuju novou tkaničku, rychle. Nevím ani kolik je hodin, ale oficiálně zahajuju 24-hodinový timer. Tady by se dneska docela dalo spát, co? To je právě ta věc, přátelé. Nevím, kde budu dneska spát. Dal jsem ti mobil, viď? Puš mi prosím telefon. Než se do toho ale plně pustíme, je zapotřebí si přečíst pravidla. Pravidlo číslo 1. Zákaz telefonu. Jedinou výjimkou, proč budu moct mít tenhle telefon v kapse, bude natáčení. Než si budeš četovat, ty prase. Ogi Company... S tvojí mámou si klidně psát budu. Po celou dobu videa se vám budu taky tady nahoře snažit ukazovat stav mýho bankovního účtu. Neboli kapsy. Takže asi je čas žebrat. Petkol momentálně drží kasu a jediný peníze, který máme k dispozici na tohle video, jsou úplatky opravdovým bezdomovcům, kterých se zeptáme na pár otázek. Za mnou leží katedrála svatého Juliána. Je to takový Václavák Plzně, OK? Z představy, že jdu za cizím člověkem, otravuju a naruším den běžného tvrdě pracujícího člověka. Líde, neměl byste nějakou kačku? Přazděte ode mě, smrdíte, vole, jak hovno, jdi do píč. A přijdu si zažebrat o nějaký ty chechtáky. Tak z téhle představy se mi upřímně stahuje žaludek. Líde, neměl byste korunu? Já to potřebuji pro svého pejska, já to potřebuji pro pejska. Jakýho pejska, co mi tady lžete? Já potřebuji na vlak, já potřebuji... Podívejte se, jak vypadám. Stačí ten rypák, ne? Teď mám, vole, kníra jak, vole, Ned Flanders. Těžíšku na křížku, bábíčku! Je mi zle, táhnu pivem, stydím se, prdl jsem si a je mi zle. Dobrá bilance dneska. Honzo,
Jak to vyřešíš? Já nejsem Honza. Já jsem pirát, kámo. Říkej mi piráte. Pirátský pr Eda. Potřebujeme alter ego. Co se hodí nejvíc? Pirátský pr nebo Eda? Pirát. Ale říkej pirát. Jak to vyřešíš s hajzlem? Já se ty dnešní challenge fakt bojím, kámo. Jsme Plzeňát, známe jakoby pár spotů, máme něco vytipovaného. Ale za boha nevím, kde se dneska bude spát, takže to bude i pro mě samotného obrovský překvapení. Nevím, co ta dnešní challenge přinese. Holky, nazdar! No vida. Ježíš, policajti. Mám se zeptat těch policajtů, jak se tady spí venku. Kamo, asi ne, víš co, když vodí mlátí bezdomovce a vozí je za město. Obuškama. Jo. Je ilegální žebrat? Já nevím. Zjistíme. Kde se tady dá v Plzni legálně žebrat, prosím? Vydržte chvilku. Jo, tak já tady budu mezi tím poskakovat. Nemůže se pít alkohol na veřejnosti. Nazdar! Nazdar! To je Ondra, toho si můžete pamatovat z pražských hotelů. Ale čekal bych tady i nějaký díry ve zrech pokůlka. Jak hodnotíš můj look na dnešní challenge? Já jsem si jedině neuvědomil, že jsi oblečený na dnešní challenge nějak jinak než normálně. OK, děkuju. No a po téhle eskapádě jsem dal první sprchu, vysmál se nesmyslný značce a psychicky se připravil na první žebrání. Já se stydím. Dobrý den, můžu se zeptat, neměla byste korunu tady pro pejska? Neměli byste korunku? Dobrý den, můžu se zeptat, neměli byste korunku? Potřebuji tady na jídlo pro pejska. Ale ne, nebo ne? Gogo Man TV. Ty vole! Pro pejska, já to mám na granulky, víš tady. On je hezký, ale. On je stydlivej. Honzo! Tohle je Race Supersonic XL. Díky jeho 24 W je to skvělý kámoš na party. Já jsem včera dělal kalbu, bylo to docela lit. Na jedno nabití vydrží 12 hodin, takže na dlouhý poslechy jako dělaný. Many hours later. No a samozřejmě nesmí mu chybět ani voděodolnost, takže kdyby ti třeba spadl do hajzlu nebo by se stalo cokoliv jinýho, tak je to v pohodě. I'm under the water, please help me. Samozřejmě i tentokrát jsme si pro vás připravili slovový kód, takže tady, jak můžete vidět, OKI 50 pro 50% off a ještě k tomu doprava zdarma po celý České a Slovenské republice. Děkuju Nice Boy za tenhle vyžebraný reprák a já jdu dál žebrat do plzeňských ulic. Ty vole, no, dobrý. Kupu granule a ještě něco k tomu. Zachránil jsem, že jo? Díky. Kolik stojí krabicák? Dobrý den, můžu vás zastavit na chviličku. Dobrý den, můžu vás na chviličku zastavit. Nemůžete. Dobrý den, můžu se zeptat? Nemůžu. Teď se tady doslova povídám sám se sebou. Takže jsem úplně blázen. Takhle nějak vypadá to žebrání bez střihů. Nemáte korunku? Prdele. Já dneska fakt dostanu do držky, já to cítím. Dobrý den, můžu se zeptat, neměla byste 5 korunek na vlak? Nerozumíte. To je překvapeníčko. Já jsem vás slyšel mluvit česky. Čím zoufalejší jsem byl, tím lepší nápady jsem měl. Kámo, co kdyby do těch lidí začal fakt prostě nahol ty prachy, já vím, že je máš. Nebo bych se mohl začít těm lidem natahovat pro ty peněženky sám. Tady uděláme střih a jdeme dál. Já bych potřeboval granulky pro pejska, jestli nemáte. Jakože bych vytahla kabelky, myslíte? To je pravda. A neměl byste pár korunek na vlak. Na vlak? Na vlak. Kdo jede vlakem? Já jezdím vlakem, kámo. Neměla byste pár korunek. Všichni chodí do práce, nikdo nemá prachy, co to je? Sobecký národ, tohle to jdeme jinam. Zdravím, čau, můžu se zeptat, nemáte 3 koruny na tramvaj? 3 koruny máme. Díky moc, kámo. Díky moc, děkuju, vážím si to. Kolik vole stojí krabice, kámo? Asi tady má vliv ta kamera, uznávám to. Tyhle frajeři za mnou nejsou Češi. Myslím, že už mám 30 korun, tak to už můžu konečně koupit ty granulky tomu pejskovi. Je. Yeah. Chcete fotku? Jasný. Kluci, to bude za 10 korun. 45, no tak to nemáš, kámo. Na krabicák nestačilo, nevadí se, že neminde. Dobrý den, neměli byste prosím 3 koruny na tramvaj? Ty vole, Ogi! Osáp, osáp. Potřebuji prachy, ne fotky s fanouškama, kur. A jo, lidi mě fakt poznávají, já jsem si myslel, že budu dneska úplně inkognito, kámo, ale já jsem zapomněl. Já jsem nejvíc luxmaxing bezďák, vole. Viděl jsi někdy víc nabouchanýho bezďáka? Neviděl, správně.
Dobrý den. Měli byste 3 korunky na tramvaj. 3 koruny, babi. Geniální, já se potřebuji ještě dneska dostat do Ostravy. Já bych potřeboval 5 korun na benzín. My bychom potřebovali víc. Chápu, doba je zlá. Je, dobrý den. Dobrý. Mohl bych se zeptat. Mně chybí 5 korun na alimenty. Neměl byste 5 korun, prosím vás. Já sletím už na kartu. To nevadí, já mám terminál. Dobrý den, já potřebuji 10 korun na závodní bicykl. Sportovní bicykl. Závodní, to je rozdíl. Děkuji ti. Samý mladý lidi. Každopádně, poslední díl téhle skládačky je dokonaný. Jdeme koupit granulky malýmu. No jo, už dlouho nebyly granulky. Sedni, sedni. Hodnej. Honzo, kde jsou ty granule? Co granulky pro miláčka? Pejsíka, co? Jseš si ty? Jsi... Tady žádný pes není? Co jsi koupil, kámo? Bianku. Ta píše. Co máte dneska v plánu, kluci? Já nevím, kámo, hlídat tě. Vínečko stálo 46, takže ještě mám 4 kačky k dobru, tak za to ukluhníme nějakou véču. Nevím ani, jestli jsem teďka vidět, ale Petr se šel vychcat. Já nemůžu, ale chce se mi taky. Mobil nemám, už je to třeba 10 minut. Zrovna jsem dával update, že se fakt nudím. Tak jsme se zase shledali a byl čas vyrazit na procházku. Podíváš mi to? Děkuju. Jako kámo, pravděpodobně si teďka chčiju do postele, tohle už docela vypadá na spaní. Já se obávám, že tady kámoši homies třeba chodí srát. Co teď? Co budeš dělat teď? Já nevím, kámo, já jsem si vyžebral na krabicák. Co víc jako můžu dělat? Takže prostě krabice and chill. Co dělají bezdomovci celý den? Co mám dělat? No to je ten point, kámo, nic. Nemusíš nic dělat. To je super, to je jak moje práce. Nechci začít dělat reakce, to je taky takový žebrání. Ty se mi tady směješ, natoč sebe. Natoč sebe. Čiju, se jsem spocenej a ožralej. Procházka pokračovala a já jsem zahlídl člověka, kterýho jsem se chtěl zeptat na pár otázek. Zdravím, dobrý. Máš chviličku, můžeme si tykat? To je, nevadí. Co pak? Můžu otázku čirou náhodou, jo? Promiň, jestli se tě dotknu. Žiješ na ulici čirou náhodou? Nemohl bych si zeptat na pár otázek, že bychom si sedli na chviličku. Na lavičku. To je pro tebe, to je pro tebe. Můžeme si tykat, já jsem Honza, ahoj. Ruda. Ahoj Rudo, ahoj. Jaký to je být na ulici? Já ti povím pravdu, 5 let. A co ti mám na to povedat? Zima, nezima. Žijem minus 25, minus 17, brutální zima. Pokec s Rudou byl skvělý, ale zabíhali jsme často do citlivých témat, tak jsem se rozhodl tuhle část nechat. Po rozhovoru s Rudou jsem ale nevěděl, co dělat. Actually, měl jsem existenční krizi. Ne fakt, já jsem prostě nevěděl, kam jít, co dělat a jak se zabavit. No pojď válet sudy, vole, seš furt hrozně čistý jako a nezmuklanej. A já nebudu válet sudy, kámo, jako nějaký kryp. Mobil jsem neměl, nemohl jsem scrollovat Instagram Reels, no a takhle to dopadlo. Jo. No, ale už seš trošku, jo, to je lepší, to je lepší. Nevím, jestli za tohle vinit existenční krizi nebo ten krabicák. Krtečku, krtku. Kde má kalhoty, krtek? Hele, fakt ty sudy super, udělali tě autentičtější. To hrozně bavilo, jenom jsem nevěděl, že tak stočím. Ty jsou vodosrovnější. Strašně bych chtěl domů. Sudy dobrý, ale jsem strašně špinavej, ulepenej, táhne ze mě, vůbec se necítím dobře. Bych se hrozně natáhl do postýlky a vysprchoval bych se. Bych se natáhnul na travičku. Off camera jsme se dohodli, že mi kluci neřeknou, kolik je hodin. Vidím, že už pomalu zapadá sluníčko. Může být něco mezi 7 a 9 hodinou. Každopádně jsem dneska celý den nežral. Jako ani sousto. A já bych se fakt něčeho najedl, takže mě asi čeká další vlna žebrání. A teďka točíme challenge 24 hodin bezdomovcem. Jo, jenom já. Já ne, já jsem takhle normálně, víš? Jo. Kam jdete? Nevíme. Kámo, já ti říkám, že každou vteřinou bude hrom, že se poseru. Jako věděl jsem třeba měsíc dopředu, že točíme tuhle challenge, ale fakt jsem jako doufal. Že jste jako vymysleli to počasí, vole. Reálná otázka, mám sundanou čepici, myslíte si, že to budou bonusový body u lidí z ulice? Že ta čepice je fakt debilní. Počkej. Honzík je prostě moc velký fuckboy na to být bezdomovec. What's up, baby girl? Hraj nějakou slečnu. Ahoj. Ah! Jo, Honzo, tebe ještě čeká facha, vole, musíš žebrat. Tady je třeba milimetr od nás hovno. Doufám, že v něm nesedím, nebo ty v něm neležíš. A po provoněném probuzení následovala další etapa žebrání. Kámo, to je možná tvůj úplně lowest point na YouTube zatím. Vážně řekl zatím? Nemáte čirou náhodou některá nějaký drobásky a potřebuji na dovolenou? Stačil mi padíček. 40. Fakt, děkuju, mějte se krásně.
Čau. Mě právě přistál největší donate večera. Od random slečny. Jdeme k Vietnamcovi. Protože já si dokoupit večeře. Mám 44 korunka. Co si koupím? Ve slevě za 18 kaček. 3 koruny za rohlík. Tak já nám všem koupím rohlíky. Jak všem, to je pro tebe. Já bych se klidně podělil. Fakt, ty si hodnej. Dobrý večer. Nechal jsem i dýško a za 33 korun jsem si koupil balení 5 párků a 5 rohlíků. Což znamená, že si za 33 korun můžu udělat 5 hotdogů. Jenom nemám ten nůž na to. Přátelé, tohle je můj vyžebraný párek z rohlíku. Kluci, nevím kolik hodin, jsme dohodnutí, že mi čas neříkáte, můžete to pošeptat do kamery. Nevím kolik hodin, každopádně je to moje úplně první jídlo dne. A fakt jsem se na to těšil, takže jdeme na to. To je největší štěstí, co jsem kdy viděl. To je tak strašně dobrý. Tak co, jak bys hodnotil experience bezdomovce zatím? Mladí lidi jsou super a fakt jako dávají, jste štědří. Mohl bys dát vědět mojí přítelkyni, že žiju. Kamo, to je hrozný. Kolego, pojď sem. Nechceš párek? Na. Rohlík, hele. Párek rohlík. A ještě jeden, pojď. Ať se daří. Tohle jsme nezachytili kameru, ale víceméně jsem řekl, že za 5 korun zatancuju. Děkuju moc, děkuju. Bůh vám žehnej. Děkuju, mějte se, ahoj. Přijde mi, že taneček fungoval, takže by nebylo úplně od věci v něm pokračovat, ale nejdřív je potřeba se osprchovat. Začíná se stmívat a to znamená jediný, je čas grindit. Zcela upřímně vám říkám, nikdy v životě jsem si nepřipadal takhle nečistě. Fakt se chci naložit do vany jako slaneček, vysprchovat se, kámo, být úplně umytej, umydlenej, kámo. Mám 14 korun, to je hodně dobrý. Sbírám peníze na tenisovou raketu. Já hraju tenis zrovna, můžu vám dát zrovna raketu. Ty vypadáš jako, ty jsi Berdych. Dík, mám dělat jako, že se to nenatáčí. Tenista byl hrozný frajer, ale poznal mě, takže jsem donate přijmout nemohl. Určitě, děkuji, mějte se, hezký večer. Radek Berdych, Novak Djokovic. Dobrý den, já sbírám peníze na kupy obrazu Mony Lízy. Jaký Mony Lízy? Ty originální. A chybí mi už jenom 1 000 000 korun, ale vaše 10 koruna by mi změnila život. Nelžete mi, že ne? Jo, lžu. Lžete? Je to na pivo. Já jsem to poznal. No, sakra, vy jste dobrý. Sbírám peníze na... Na co? Na chlastačku? Jo. Řekli to takhle. Brigáda tvrdá práce vám přináší peníze. Tak 10 kaček tam máš pro mě. Ale mám jenom kartu. To je neuvěřitelné, já mám terminál. Neměl byste pár drobásků? Ale nemám ani vodla. Ani vodla. Švagr má svatbu, já sbírám chechtáky. To je neuvěřitelný. Nemám nejmenší tušení, kolik jsme toho dneska ušli, ale fakt už mě bolí nohy. Jsem úplně vyřízený. Já si actually začnu nabízet ty služby, kámo. 10 korun písnička za 20 tanec a za páťo. S tím, jak ubývá světlo, vypadám méně jako bezdomovec, protože prostě není tolik vidět, co mám na sobě. Ale já jsem dobrý salesman, takže já něco prodám. Můžu vás? Skoro. Tyjo, na zdraví, tyjo, krásný večer, víš, je to bomba, tyjo. Bylo by pár korunek na piváka. Můžu se zeptat? Ta čepice, hodně negativní rys. Fakt je to bída. Tak. Čau, dobře jedeš, tyjo. Co? Čem jedu? Víc záběru z noční Plzně nechávám jenom na Hero Hero. Dost dobrý, vole. Možná padne ještě nějaká žebračka, ale už to vidím na spánek. Fakt jsem jako úplně vyřízený. Já chci domů, umýt se, osprchovat se. Následovalo další znova stěžování si a naříkání, no a pak se objevila příležitost udělat další rozhovor. Já bych se chtěl zeptat, jestli byste se mnou někdo byl ochotný udělat rozhovor krátkej. Pak 5 minut jenom. Mám pro vás peníze. No, jdeme do toho. Jak dlouho jste na ulici? 10 měsíců. 10 měsíců, takže ani rok. Jak jste se ocitl na ulici? Pohádal jsem se s přítelkyní, odjel jsem za prací, na práci skončila, to byla mimo Plzeň, práce skončila a zpátky už mi přítelkyně nevzala, tak jsem skončil na ulici. A kde dneska večer spíte, jestli se můžu zeptat? Kde se dá? Když je teplejší, tak vyhledají počas jako dneska, třeba spíme u řeky pod mostem, anebo spíme v podzemních garážích prostě, kde máme prostě udělanou jako provozorní matraci, deku, všechno. Takže máte i něco jako měkkýho matrace, deka? Máme všechno. A když spíte třeba na lavičce, jak na to nahlíží policajti, vyhazují vás? Jak kteří. Když se chováme slušně a jenom spíme, já myslím, že když tam chlastá, dělá tam rámu z bordu a tady to. A když prostě lehneme a spíme, tak nás nechají, tak nějak když začnou chodit první lidi ráno, tady, tak to nějak přihlížejí. Ale záleží, jak kteří policajti. Takže hlídka od hlídky. Kdybyste mě jako člověku, co je poprvý dneska na ulici první noc, měli doporučit nějaké místo, kde přespat, co byste doporučili? Mezi nás jít, no.
je to nebezpečný být třeba v parku sám, nedávno tam ubudali holku. Jen tak prostě. No. Nepřežila to. To jste mě moc nepotěšil dneska teda. Jak dlouho jste vy na ulici? Já rok. Jak jste se dostala na ulici? Těžko, no můžete to říct kvůli práce a tohleto. Rodina vás vyhodila a tohle. A kde dneska spíte vy? Tude, kde se dá. Takhle přes léto je to lepší, že jo? No. Ne v zimě, no. Ale oba jste mi řekli, že jste už na ulici jako delší dobu, takže jste museli zažít i zimu, tak kde jste spali v zimě? Většinou třeba v paneláku ve vchodu dole ve sklepech, než tam přišli první nájemníci ráno a vyhodili nás. Prostě proplíst se dveřma. Aby nás nikdo neviděl. A to se dá opravdu každou noc takhle zvládnout? Musí se. Musíme se snažit. A máte i nějakou komunitu takhle tady, že se scházíte v partě? Je nás pár, který držíme tak trochu pohromadě. Jo, jako třeba my dva, plus tam ještě naproti jsou další tři. Si se každý spíme jinde, ale jak přece se scházíme, tak si nějak pomůžeme, jak finančně, tak s jídlem a se vším. Tak vám děkuju a ať se vám daří, mějte se hezky. Děkuji. Mějte se hezky. Mějte se hezky. Co víc dodat? Začíná noc. Točíme. A lavička, na který sedím, to je přesně ta, na který jsme točili intro tohohle videa. Jsme setuplí, kluci si rozložili i svůj setup. Pokud ještě pořád koukáte, přilažte odběr, snažíme se o 300 000 ještě tenhle rok. A nezapomeňte dát sub na herohero.co/ogi. Tohle je vlastně můj úplně jediný belongy v tomhle videu. Já se z toho pokusím vycraftit přikrývku. Mám tady tlapkovou patrolu, která na mě dohlíží. Takže si připadám relativně v bezpečí, i když je asi docela dobrý zmínit, že jenom pár metrů za mnou se tady před pár týdny udála vrstka. Je to nebezpečný být třeba v parku sám, nedávno tam ubudali holku. Tak dobrou noc, I guess. Poslední věc předtím, než půjdu spát. Dobrou noc. Já ani nevím, kolik je hodin. Poprvé se dozvídám, kolik je hodin. Ona není ještě ani půlnoc. Žiju v domnění, že jsou dvě ráno. Dobrou, tady máte mikrofon. Už jsme live a ty nemáš světlo. Já jenom, ať tě mi tam vidět do repáku. Kámo, nevím kolik je hodin, ale spustili se tady nějaký rozstřikovače. Já fakt hrozně doufal, že řekne, že je třeba 6, ale... Ne, ne. Je 1.43. Fakt? Policajti tady nebyli? Byli, jenom projížděli, ale... Machroval jsem, protože jsem viděl na předpovědi, že je třeba 25 přes den, jo, a 20 v noci, ale minimálně zima, kámo. Je mi zima. Ty vole, je mi fakt zima. Já se musím nějak zahřát. Nemáte nějaký chlast? Máte? Kávočky, ale tam vidím nějaký sympatický mladý lidi. Dobrý večer! Nebyla by nějaká almužnička? Chlapče, jako... Je to materiál na sprchu, že? Ono to vůbec nezavlažuje chodníky. To je fakt chytý. Čisté gule. Ako nové. Velké bulve. Velké bulve. Silné aroma. Silný aroma. To bylo něco takového, ne? Kámo, vy tu reklamu neznáte. Já jsem se tak zžil s těma ulicema Plzně tady, že já už tady připadám úplně jako doma. Nazdar. 3, 2, 1, teď. Jdu chrápat. Dobrou. Big City Life. Tam, tam, tam. Čau lidi, ahoj. Moje jméno je Pirát a dneska bych vám chtěl ukázat, jak vlastně žiju. Možná si říkáte, Piráte, jak vlastně žiješ? To je dobře, že se ptáte, protože já vám to chci teďka ukázat. Svý ráno běžně začnu tak, že jdu pozdravit partu svých dalších kamarádů, co jsou bez domova. Na některých to třeba tolik nepoznáte, na některých zcela očividně jo. Čau Skipre. Čau Kreku. Cracky Joe. Crack Sparrow. Crack Sparrow. Edo, ahoj. Tlustej Tony, čau. 4.01, kámo. Co znamená, že podle mý běžný rutiny je čas si jít zaběhat. Edo, nestíháš. Kouříš, co? Kouříš, co? Nemůžeš, co? Nemůžeš, co? Twilight Saga. Rozbřesk. Doufám, že tady přijde Edward Pattinson. Tohle je moje postel, tady spím. Jinak je to tady docela poklidný.
Proč mám v obejváku tolik tramvají? Asi oficiálně dobré ráno. Plzeň se probouzí k životu. Váš Pirát taky. V kapse mám ještě nějaký peníze ze včera. Mám zmrzlej nos, kámo. A čum na ten kapesník, kámo. Hezkej, viď? Šnáp tycho schovám. Stav mýho účtu je momentálně 9 korun. Mám extrémní žízeň. Uspořádáme lov pro víc peněz, pro vodu, pro nějakou snídani a už bych tomu dal šmitec. Co ty, Péťo? Jak vypadáš, kámo? Prosím tě, vysvětli mi, jak je možný, že vypadáš hůř než já. Kámo, protože ty jsi spal. To je pravda. Ty challenge vlastně jedeš dneska se mnou. Do dost velký míry, akorát jsem nic nejedl. Místo krabičáku jsem pil vodku, místo spaní jsem na tebe koukal. Je pravda, že mě kluci hlídali. Je pravda, že Petrovi patří obrovská zásluha za to, že mě dneska nikdo nezapálil, za to, že mě dneska nikdo neubodal. Já jsem ty 4 hodinky naspal, no. A já jsem si uvědomil, že tuhle ranní hodinu si nedokážu představit, že za někým jdu a žádám o peníze. Nedokážu. Mohl bych se zeptat 10 korun na snídani? No, musí podívat. Děkuju vám moc, děkuju. Už tam jako fakt dost a hlavně ti můžu upřímně říct, že po té noci už jsem fakt takovej, že už si přestávám připadat jako, že to je jenom nějaká role. Mě cinkají drobáky v kapse, smrdím chlastem, mám nevyčištěnou držku. Jediný důvod, proč jsem ještě dneska tady byla, igelitka, kterou jsem se přikrýval, která mě v noci hřála. Jakože upřímně procházím kolem opravdových bezdomovců a strašně jim rozumím, kámo. Lidi, vole, jestli mi krachne YouTube, tak jsem v píči. Pan mi dal 10 korun a já začínám být docela greedy. Možná to snídaně bude o něco větší, než jsem čekal. Zkusíme ještě posledních 10 korun, kámo. 100 000 lajků a dáme repete týhle challenge v zimě, kámo. V minusových teplotách. Za 100 000 lajků, vole. Pod tuhle hranice nejdu ani náhodou. A ještě uděláme takový friendly deal teďka, jo. Já pro vás dál budu točit tyhle zde skvělý, fantastický, bombastický videa a jediný, co po vás žádám na zpátek, je, abyste přihlásili odběr tomuhle kanálu. Snažíme se do konce roku hitnout 300 000 a pokud se to povede, tak budu úplně nejšťastnější člověk na světě. Kámo, jeden odběr se rovná jedna houska ke snídaní pro Ogiho. Dobrý den, pane, prosím vás, dobrý den. Neměl byste tam jeden odběr pro můj kanál, prosím? Neměl byste, prosím vás, 10 korun na snídani? Děkuju vám moc. 29 korunek, kámo. Sluníčko vysvětlo, my pořád čekáme na otevření Lidlu. Jediný důvod, proč mám teďka ten mobil v ruce, je, vám ukázal statistiky ze včerejška a z dneška. Takhle dopadla včerejší pocházka, kámo. A za dnešek už dalších 2200 kroků, no. To docela jde. Ty lidi tady stojí frontu jak na banány, ty vole. Já si v té čepici fakt připadám jak Jesse Pinkman. Yo, Mr. White, science, bitch. Snažíme se dostat do první linie. Jsme to ztratili, ty vole. Důchodci byli zase první. Ještě máme 20 korun. 8,50, kámo. 3,70, 3,70, 8,50. Kolik to je? Myslím si, že zbylo přesně na korunu i na paštiku. 26, prosím. Na tohle jsem se těšil úplně celou noc. Přiznám, že tohle byla nejlepší voda mýho života. Čerstvě napečená hustička, snídaně v trávě. Bude fakt bomba. No je bomba. Mám pocit, že to nebylo plných 24 hodin, ale koncept téhle challenge jsme zvládli. Plzeňáci nám už troubějí, no a to, jestli jsem tuhle challenge opravdu úspěšně pokořil, to už asi nechám na vás dole v komentářích. No a pak už mě čekala jenom finální cesta domů. Tam jsem si rozložil veškerý kusy oblečení, který jsem měl poslední den na sobě. Zčeknul jsem Petra, jak chrápe, no a dal si svíčkovou. Umytej, převlíknutej, jako novej. A já jsem upřímně rád, že tato challenge skončila. Troufám si říct, že úspěšně, ale finální verdikt nechám samozřejmě až na vás. Závěrem ještě pár slov. Já vím, tímhle videem zas a znova stojím na tenkým ledě. Chtěl bych ale jenom zdůraznit, že nic z toho, co jste dneska viděli nebo slyšeli, nebylo mířeno jako posměch proti lidem, co jsou bez domova. Ba naopak, sám jsem se na vlastní kůži zkusil, jaký to je. A věřím, že spousta lidí bez domova má zájem o to vrátit se do normálního života a my jim s tím můžeme pomoct. A to ať už formou finančních darů. Ahoj, ahoj. Čau, ahoj. Zdravím tě, ahoj. A to ať už formou finančního příspěvku neziskovým organizacím, který se tímhle tématem zabývají už celý roky, anebo jenom nějakou maličkostí, která může daný lidi potěšit. Takže pokud jsem se dneska svým humorem někoho dotkl, wompo, je tady spousta jiných channelů, na který můžete čumět. Nezapomeňte teda na 50% slovu na Hero, kterou máte pod prvním odkazem v popisku. Já letím, mějte se krásně a čau. Honza vypil krabici krabičáku a hodil mepíkra travičce.